6:01. Za tu dobu, co jsme s vámi nemluvili, se totálně rozetmělo. Otravovali nás nejméně 4 lidi. Nejdříve tady bodyguard, chtěl po nás něco s hajzlem, ale já jsem jí řekla, že Háky mě rozesmívá. A dostala se strašný výtlem. Potom tady u lavičky prostě nám chtěli vyrvat, oni nejdřív nějaký pseudohoper do nás něco valil a potom nám chtěl vyrvat tu se záchvatem smíchu tašku s rukou, takže jsme ho vůbec nepobrali, ale tam ten druhý taky, tak jsme pak zdrhali. A pak tady na té trávě, tak jsme zdrhli na trávu. Zdrhli jsme na trávu a tam přišli další 3 Francouzi a začali vykládat, že umí francouzské, že odkaď jsme a jakože něco s modelkama, nebo něco, já nevím, co tam byli. Dva byli. Ej, jak se skrývají. Já vypadám jak debil, ale ono tak... No a pak tam přišel nějaký Japonec, přišel tam nějaký Francouz. On bydlí v Německu, jo, ale on pochází z Venezuely. A ještě žil kdesi a prostě úplně povídal. A prostě vypovídal. Ale já tam nepřijdu. Ale prostě jsme se dozvěděli a naučil se od nás Slovo, jak se vede. Slovo, jak se vede, ale říkal něco jako jakže vede nebo co. A takže by nás zajímalo, kdo nás další osloví, protože tady máme známostí víc než 1 000 000. A zatím se mějte na shledanou a jdeme do Mikáče, mám strašný hlad.